Dítě, jedem! Jedem dítě! Ježíš, dobře, co to fejtí? Fakt drsí. Do fléru. Já doufám, že neberu první, jo. Tohle je hodiny stav. A jenom takovou kupu jeden dane, že to bude hrozný psycho. To bude dělat začne backflip, ty vole. No, jsou nohou nevím, ty vole. Idiote! Hodně hustý tričko. Dělej tak své. Čo, serka? Ne, škoda. On dá tu serku určitě. Jaxi! Vem si život! Pojď! Ty vole, ty vole, moc se docela vyndává, ne? Dávej! Vzal si život! To mám si blíčný, jo. Vzal si život! To je zabiják! Super! Do prdele. Idiote. To je takový idiot. Ber to tam horký. Dělej backflip.
Nemá nekonečné výzlu. Jedna deset, no. Co bude dělat? Sedm, dva. Slíbe v čemu? Prostě proč děláš triky na plošinku a nelítáš přes fanbox? A co jo! Čau, Jamesy! Výborně! Tak to odstal. Jak svině. Kura mě už se klepou no ruce, vole. Jak svině. Co ani nedivím, jako ty vole, ta noha, vole. Pojď si! Hitlera! Fuck! Jo, ty vole, teď musel chcípnout. To mi ten zdravotník, že jo, co jsme u něj byli. Dane. Kde víš? No, on se trošku zregeneruje. Podá to flér, to je pomalu. Jo. Ty vole, když nemůže chodit, ty vole, jak tohle může... Prase, vole. Ale viděl jste jeho palec, když to má, kdyby... Jo, vole. Obrovský, vole. Kdyby mu to rozmlátili s běžkou.
sponsorovo nějak rozdýdal, ne? Idiote! Dávej!